Vítejte u videa na hru Minimetro. Takže jsme tady u hry, která je v podstatě, dal by se říct, takovou logickou hrou, kde se snažíte dosáhnout co největšího skore. A o co v téhle hře vlastně jde? Takže tahle hra vám nabízí v podstatě možnost vybudovat si vlastní linku z vlakovou linku, jakoby podzemní dráhy stavíte, takhle přesně je to, stavíte podzemní dráhy a snažíte se postavit ty podzemní dráhy tak, abyste dokázali během za pomoci prostě co nejméně dráh se sbírat jakoby po každý za co nejmenší čas co nejvíc lidí. Takže tady v tom případě si to předvedeme asi tak takhle. Vytvořili jsme si teďkon první linku. Žlutou linku, na který nám bude teďkon jezdit takhle vlak, který bude sbírat lidi. Takže tady na kolečku se bral člověka trojúhelníčkový, který chce na trojúhelníček, že jo. Tady se bere z kolečka, který chce na kolečko. No a takhle to v podstatě funguje celou hru. Akorát se časem budou přibývat takhle ty zastávky. Tyhle ty velký body značí jakoby zastávky. Tyhle ty malý puntíky tady různých tvarů značí pasažery. Ty pasažeři chtějí se dostat do zastávek se stejným znakem, což třeba kolečko chce do kolečka, že jo, trojúhelníček do trojúhelníčku, logicky. A vy podle toho musíte zařídit tu vaši trasu, přičemž jich můžete postavit hned několik barev. Já se zatím snažím to tady udržet v jedné barvě, vůbec to nemusíte dělat ani tím způsobem, co to tady dělám já, že jsem to tady takhle spojil, můžete mít trasu jakoby neukončenou, že to budete mít takhle, on pojede tudy, tady to projede a pak se bude takhle zvracet. Každopádně podle mě je i lepším způsobem, jak dosáhnout za prvý vyššího skore a za druhý, jak efektivněji ty pasažery přepravovat, tak je v podstatě jednoduchým způsobem, a to právě tím, že to takhle uděláte, aby jezdil dokola, protože bude rychlejší jakoby opakovat ty zastávky, takže nebudou ty pasažery tak dlouho čekat. Každopádně teď už tady máme docela hodně zastávek na to, abych to připojil zase ještě k té žlutý. Zatím to tam dáme, abych si to mohl promyslet, ale budeme to tady měnit. Takže další zastávka. Spoj bude tady v té, podle mě tady v té kostičce. A já to teď odpojím tady, tady a vytvoříme novou linku, která povede takhle tudy. Tak, proč jsem tady vytvořil tuhle spojenou a co to prostě ostatní vlaky znamená? Ty, ne vlaky, podzemní dráhy. Ty podzemní dráhy vždycky jezdí jenom po té své barvě. To se nikdy nezmění, prostě vždycky pojedou po té své barvě. Akorát když narazí na takovejhle bod, že by třeba na té lince, po který jezdí ten červený, nebyl třeba, tady v tom případě to není nic, jo, teď máme teda další týden, já se pak tam tomu ještě vrátím. Každý týden, po tom co robíte, jakoby tady vám běží, že jo, pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle, tak po konci týdne dostanete zdarma vlak a pak si můžete vybrat. Jsou tam vagóny, linky, mosty, potom tam jsou ještě rychlíky a tak různé další věci. My si tady v tom případě vezmeme asi vagón, protože jsme ještě nepoužili tu další linku, kterou máme k dispozici, což je ta modrá. A tím pádem nepotřebujeme ještě další. K čemu je takovej vagón? Když na některý stras, kterou jezdí ten vláček, to nebudeme stíhat, nebo nebude mít dostatek místa u sebe ten vlak, tak mu jednoduše vezmeme ten přívěs, jakoby ten vagón, a dáme ho za něj. A tím pádem on bude mít o dalších 6 víc míst u sebe a bude moct převážet víc pasažerů. Tak, my se teďko nemůžeme dostat sem, a to proč? Protože nemáme dostatek mostu, jelikož my jsme měli jenom 2 mosty a to samozřejmě nestačí, jelikož my už, ne, 3 mosty jsme měli a 3 jsme taky použili. Takže to by mohl být menší problém, a proto bychom s tím měli něco udělat. Takže první věc, co mě tady napadá, je tohle to tu odpojíme. Tohle taky. Necháme to tady a spojíme to takhle. Sice teď tady nebudeme jezdit do kolečka a máme tady na jedné trase 3 kolečka, což není dobrý, ale zas na druhou stranu jsem neměl teď moc jinou možnost, jak to udělat. Tak, tadyhle to rozšíříme. Tím pádem bychom mohli to tu nějakým způsobem možná skrouhnout. Tak, tadyhle to takhle postavíme. A když bychom příští týden, což už se blíží docela, mohli nějakým způsobem, zrychlíme to, když bychom mohli příští týden nějakým způsobem dostat mosty, tak si dám asi ty mosty, aby jsme to tady mohli trošku líp pořešit.
Teďkon to vypadá docela jakoby tak v pohodě, že jo, nepotřebujeme zatím tady nic, akorát máme tady malou tu linku, tuhle tu žlutou, což je v tomhle tom případě takový docela blbý. Protože nevyužíváme toho plného potenciálu, že ta linka by v podstatě zvládala mnohem víc zastávek, ale teďkon už jsme jí teda mohli přidat tady to kolečko. Tak, dostáváme další vlak a teďkon buď vagon, anebo linku. Už jsme využili poslední linku, takže vagon máme furt ještě volný, takže si vezmeme další linku. Teďkon si to stopneme a popřemýšlíme trošku o tom, jak bychom to mohli udělat. Jinak hra končí po tom, co budete mít na jedné zastávce hrozně moc lidí přeplněno a začne vám tady běžet takový časovač a když doběhne, dřív než vy se zbavíte určitýho počtu lidí, snad na té zastávce mám takový dojem, může stát maximálně 4 až 5 lidí, ty zastávky se dají pak zvětšovat, ale to zase si ukážeme možná někdy příště. Tak jste prostě skončili a prohráli jste a tadyhle vidíte, kolik jste připravili lidí a to je v podstatě to vaše skore pro tu mapu. Tak, jak my bychom to tady teďkon promysleli? Zrušíme tady tu modrou linku. Tak. A teďkon, co my potřebujeme tu udělat? Zrušíme asi i tu červenou. Tak, a zrušíme i tu žlutou a trošku to tu předěláme. Takže, kolik my máme mostů? 3 mosty, 4 linky. Jak bychom to mohli efektivně udělat, aby jsme sezbírali všechny, když máme jenom 3 mosty? Takže já bych vzal tuhle tu zastávku, tuhle a jezdil by tady jeden typ. Pak by mohla být tahle a spojený přes tuhle. Tak. Potom. Tak. A tak. A to bychom měli 3 a tady to nemůžu spojit, protože zatím nemám ještě ten jeden most navíc, který bych potřeboval. Tak. To vůbec není zatím nějak tak zlý, akorát tady na té trase nejsou vůbec spojený, tak co kdybych tohle to tam nějakým způsobem propojil, aby to bylo spojený takhle. To by šlo, ne? A na tuhle tu trasu bych tím pádem mohl možná umístit i vagón. Co? To by šlo, možná. Tak to spustíme. Aby se to tadyhle vojezdilo. Tak, máme dva volné vagóny, teda dva volné vlaky a vagón. Když tam umístíme na tu... Ale ne, nebude tady jezdit další vlak. Když umístíme na nějakou z těch dráh ještě jakoby jeden vlak navíc, tak... Počkej, tohle z toho bychom se toho mohli zbavit. Tak tam budou jezdit dva vlaky prostě jednoduše. A tím pádem, že tam budou jezdit takhle dva vlaky, tak třeba jeden bude začínat tady, jeden tady a budou jezdit oba dva tím samým směrem, že jo, takže se budou rychlejš provážet, což je jasný. Tak, tady vidíme, že máme speciální tvar, který se nám objevil na modrý dráze, aspoň já jsem to připojil na modrou dráhu. Co to pro nás znamená? To znamená, že jakýkoliv pasažér tohohle z toho tvaru, který se objeví třeba tady, tak bude muset být převežený. Buď z červený dráhy bude muset být převežený tady na ten trouhelník a z žlutý dráhy tady na to kolečko. Takže to by mohl být problém pro modrý vlak, protože by to nemusel stíhat. No, my bychom to tady mohli teď ještě trošku upravit a stopneme si to. Tohle to zrušíme a... Zrušíme i tohle. A postavíme tady ještě takhle z další linku. Jo, to by mohlo fungovat. Nebo ne, počkej, tady nebudeme stavět další linku. Ale ne, takhle se mi to vůbec nelíbí. Tak, tady to připojíme. Takhle, to bude vypadat mnohem líp. A zrušíme to tady. Tak. Tak. Nějak takhle by to teď mohlo fungovat. A až se mi tady objeví třeba něco, tak tam budeme moct připojit tuhle tu naší modrou dráhu. Chci udržovat tadyhle jakoby ty shapy, že to budu dávat takhle dohromady z toho důvodu, že...
No, jo, že to je lepší, když jezdí jak len dokola. Tak jak jsem o tom už mluvil, připojíme teď na modrou dráhu další to, co se tady objeví. Vidíme, že tady máme hodně koleček, to není vůbec dobrý, protože on jich pak bude hodně převážet na nějaký ty společné stanice. A taky není dobrý, že tady jak máme ten speciální symbol, tak se tam dá převážet v podstatě jenom přes modrou dráhu a přes červenou. Tak dobrý, jenom žlutej se tam nedostane, tak to by šlo. A na žlutej přidáme teď vagon, protože koukám, že po cestě tady má hodně věcí a už by to nestíhal. Tak tady vysadí všechny trojúhelníky a bude moc zase nabírat. OK, to by mělo zatím fungovat. Zrychlíme si to teda, ať se tady zase něco víc děje. Vidíme, že už je neděle, budeme dostávat další vlak a k tomu ještě možná něco. Jo, hele, máme tady ty tunely, tak tím bychom to mohli spojit, Tidelands, což by se nám hodilo, aby nám to tady jezdilo dokola, a pak máme ještě jeden tunel, který nám taky možná pomůže. Tak Tidelands to spojíme a uvidíme. Ještě bychom to mohli propojit tady a tímhle s tím tady. Tady to propojíme z toho důvodu, že když by v podstatě jsme potřebovali převíst sem nějaký ty, tak ať se tam dostanou rychlejš. Tak, tady to máme propojený, no a zatím to vypadá pro nás docela dobře. Já už nevím, kolik jsem nahrál tady v té misi, ono když byste, jestli jste si stihli všimnout, tak se mi to tam nějakým způsobem vymazalo. A tenhle ten tady vysazuje kostičky, tak to bychom mohli dát sem, ať bere i kostičky, co? To by šlo, a tím pádem bychom ulehčili tomuhle z tomu. Teď máme dva vlaky, tak to prostě placeneme jeden z nich Tidelands na tu. Na tu trať modrou a už se to tady trošku začíná uvolňovat. Jo, hele, tadyhle se nám vytvořilo další, tak to tam takhle pošleme. A možná bychom to tady mohli odpojit, to se možná neměl dělat tak. Takhle to bude asi lepší. Teď máme zase ještě víc prostoru pro upravení téhle a další týden, takže vlak a tentokrát nebudeme potřebovat tunel, ještě máme jeden tunel a vagón. Tak, placeme to tady. Tady ten má na pohodu to dává, ten červený, ten tam má v pohodě místo. A tadyhle bychom se mohli zbavit tohohle a připojit to tam takhle. To by bylo lepší, protože trošku víc uvolníme jakoby tý trati světle modrý a zase trošku tadyhle na tý modrý tomu pomůžeme, protože tam neměl předtím ty kostičky, že jo, a teďkon už bude moct ty kostičky rozvážet i on. No, přičemž, jo, on už je může rozvážet vlastně tady, to už jsme taky upravili, no. Tadyhle na té trati by se to mělo nějak tak zvládat, i když koukám, že už se to tady taky docela hromadí, protože se nám to tady blbě vytváří. Takže sem placeneme ještě jeden vláček. Jej, měl jsem ho placenout sem, pod sem. Tak, dobrý. Jo, a tadyhle už budeme potřebovat ten jeden most, ne, dokonce dva, jo. Ale my dva nemůžeme tam placenout. No, to je blbý. My jsme si totiž nevzali ty mosty dost těch, takže teď to tam nějakým způsobem nemůžeme placenout. Huha. Vlak a máme tady terminál. Je vždycky dobrý mít nějakou zastávku, kde se jakoby setkávají všechny tři ty dráhy. Přičemž by bylo asi nejlepší, když by přesně tuhle tu zastávku jsem nějakým způsobem měl tady, vy tam teď asi nevidíte moc, ale tady, ale tam není ta žlutá, no, já se tam nějak protáhnu, dala by, tak jo, tak tadyhle to zrušíme, tady dáme terminál, tady dáme vlak, připojíme, a už jsme skončili, já jsem tam ten vlak placenul, já nevím, proč to tam nejelo. Ale nevadí. Mohli bychom pokračovat v nekonečném modu. To znamená, že by vůbec nevadilo, když by se přeplnily zastávky. Vůbec by se to nepočítalo, žádný přeplněný zastávky. Každopádně tímhle s tím bychom skončili. Tady vidíte, jak dlouho máme strávený čas. 9 minut jsem na tom teď strávil. Můžeme se kouknout na statistiky tady. Tak ono se nám to teďko nenašte, já nejsem připojený k netu. A jdeme dál. Je tady pak ještě mapa Paříž, tady vidíte, jak nějaký moje skoro, jak dlouho jsem na tom strávil. New York, Berlín, Melbourne, Hongkong, Osaka, Petrohrad, pak jsou Montreal, São Paulo. Prostě je tu hromada ještě dalších tratí, který v podstatě každá z nich vám to nějakým způsobem stěžuje. Jak vidíte, tak tady jsou třeba jinak ty vody a všude různě jsou takhle, třeba tady je hodně ta voda rozvodněná. A prostě přesto potřebujete mosty, že jo? Takže si musíte v každý té mapě dávat pozor na něco jiného. Že budete potřebovat třeba na konci týdne další mosty si vzít kvůli tomu, abyste mohli
tunely teda, abyste mohli projíždět přes tu vodu a tak různě, no. Tak já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak určitě nezapomeňte dát like, případně odběr a já se s vámi pro to video loučím, takže čus.